Realita dá tady. Ofélie. O čem to s tebou mluvil, Ofélie? Ofélie. Co spolu máte, Ofélie? Vyznal mi lásku ve vší počestnosti. Jsi hloupá holka, pokud máš zajisté ty jisté city, které ti princ Hamlet jistě vyjevil. Jeho nic nestály, ale ty za ně draze zaplatíš a platit budu já! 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 Nelka, já kontem pluji. Teď řekne, Ofélie, pojď domů. Pojď domů, Ofélie, Ofélie, pojď domů, pojď domů, Ofélie, pojď domů, Ofélie, pojď domů. Malá panenka, co, tatínku?